OK, takže čus lidi, já jsem Škopy, vítám vás u dalšího videa. Dneska se pokusíme z tohohle Renaultíka udělat úplnýho hypebeasta, který předjede Lamborghini. Takže, první co uděláme, vezmeme si tu Lamborghini. Takže máme připravený Lamborghini. Stoupneme si tady poctivě na start. Zajedeme si tady čas, jaký speed dáme na radaru. A zkusíme předělat toho Renaulta, aby prostě porazilo tohle Lamborghini. Je to Lamborghini Huracán Performante, takže myslím si, že ten Renault má co dělat, ale znáte Forzu. Takže jdem na to. Jsem zvědavý, kolik tam dáme na tom radaru. 150, 180, 200, 220, 230, 250, OK. Měli jsme tam 250, dejme tomu, jo. 250 km za hodinu tady na tomhle radaru. Takže teď dojedem do garáže a jdem poladit toho Renaulta. Obě dvě ty auta jsou oranžový, ale to neznamená, že toho Renaulta necháme oranžovýho. Já bych zkusil najít úplně nějaký cringe design a dal bych to na to. Ne jako to Bugatti, tam jsme si udělali prostě luxusní Louis Vuitton Bugatti, ale z tohohle bych udělal prostě úplnou nějakou splácaninu prostě nechutných věcí. Takže na to upgrade a tuning, dáme si vlastní upgrade. A my potřebujeme jet na zrychlení a na top speed. Takže 8 kW plus. Ok. Nejdřív se mrkneme, co tam můžeme dát za motory. Přestavba, výměna motoru a my to akorát můžeme předělat na 1.6 Turbo Rally. Dobře, dáme to tam. Výměna hnací řídele. Tohle nám moc nepomáhá. Nepotřebujeme čtyřkolku, já bych tam nechal předokolku na tom. Necháme na tom předokolku a jdem na to. Motor. Vačková řídel. Tohle nám přidá 35 kW. OK, do tohohle jdem. Zdvihový objem, tak to je jasný. To chceme. A turbo dmychadlo. Závodní. Závodní turbo tam dáme. Omezovat vzduchu. Taky závodní. Podvozek a ovladatelnost. Zpomalení. My nebudeme potřebovat brzdy. Ale ono nám to akorát jako přidává. Já jsem hádal, že prostě to bude nějaká váha navíc. A že nás to spíš bude omezovat. My vůbec nepotřebujeme ovladatelnost, ale potřebujeme rozjezd pro drift, to nechcem, závodní. Dáme tam sportovní přední stabilizátor. Sportovní přední stabilizátor. Zadní stabilizátor dáme taky teda, jo, tady můžeme dát jenom závodní, pomůže nám to? Jo, pomůže. Klec. To nepotřebujeme, že to nám přidává váhu. To nechcem, my chceme to auto nebezpečný, snížení hmotnosti určitě. Jo, ale to nám nepřidává zrychlení. OK, OK. Potřebujeme taky trošku, aby to bylo tady těžký to auto. Spojka. Tak dáme závodní. Převodovka. Jo, tady nějak hodně převodovek. My můžeme úplně poladit tu převodovku. Odemkne to všech převodových poměrů. Tak tam dáme tuhle. Dáme tam závodní převodovku. Převodový ústroj. Dobrý. Diferák. Tam dáme teda sportovní diferák. Pneumatiky a disky. Směs pneumatik. Tady toho můžeme hodně dohnat. Směs pro závodní. Dáme si tam tohle. S těma nápisama. Šířka předních pneumatik. Potřebujeme, aby to mělo trakci. A bylo by dobrý, kdyby se nám to povedlo. Zadek necháme stok. Styl disků. To by nás nemělo moc ovlivňovat. Jo, ale ovlivňuje. OK. Dáme si tam nějaký kruto přísný. Tohle vypadá dobře. Jo, oni jsou totiž lehčí. Tak dáme tam tyhle BBSa. Dáme tam tohle.
Tunik už stojí 80 tisíc, je dost. Na takovýhle auto, to nepotřebujeme zvětšit kola, teda ani vzadu, že ho hádám. Já ti jsem se kouknout, rozchod předních kol. To taky nepotřebujeme, ale bude to vypadat cool. A vlastně nám to nic nezhorší. Dáme tam ty největší. Co tady máme dál? Aerodynamika a vzlet. Máme tady nějaký hezký nárazničky. Jo, tohle je dobrý. Ale to nám zmenšuje maximálku a tohle taky. Takže tohle úplně nechcem, hádám. To vyzkoušíme potom. No a tady z toho to máme všechno, takže to uložíme. Namontovat kombinaci dílů. Z 205 kW to upgradeujeme na 500 kW, což je zajímavý teda. A jdem se na to mrknout. OK, teď se podíváme ještě na design. Zkusíme to tak, jak jsme to vytunili, a pokud se to nepovede, tak si zkusíme pohrát ještě s tím vlastním tuningem. To Lambo tam bylo 250 v hodině, tuším. Takže ta laťka není moc vysoko. Na Forzu teda, hledat nový designy. Podíváme si, jestli někdo udělá nějakou šílenost. Fakt bych chtěl tady něco úplně jako grc. Nic takyho tady není, takže si uděláme asi vlastní. Jo, tohle jsou moje designy, jasně. Koukneme se, uděláme z toho jenom takhle přezlakování, jo. Barva karoserie. Tady se kouknu na tyhle paterny, je. A dáme sem fakt něco, co bude vypadat různě. Dá se to přebarvovat, tyhle věci. Jo, uděláme to dřevěný. Jo, dřevěný vypadá dobře. Kapotu dáme červenou. Nebo něco takovýho, co tady je? Fialová? Ne, ta červená bude vypadat nejlíp, podle mě. Ne, ta modrá to úplně bije do očí, podle mě. Bere modrou, zrcátka nejdou, to je škoda, bych taky dal do modrý křídlo. Nemáme a kola. Musíme přece držet barvu, ne? Modrý kolečka. Brzdy nejsou vidět, takže vlastně asi nemá cenu je přebarvovat. A folie na okna. Ty bychom mohli dát nějakou takovou úplně šíleně zelenou. No. Já si myslím, že naše auto, který by mělo pokořit Lambo, tak je hotový. OK, a jedem na to. Vyzkoušíme to, pokud to pokoříme, tak je to easy. Nebudem to dál upravovat a zkusíme ten stejný závod, co jsme jeli s těma Bugatti autíčkama, jestli nás to tam pustí. Aby jsme to vyzkoušeli, takže jsem tady. Tak jo, jedem na to. Tyvole. Ta trakce nebyla moc dobrá, to nevím, jestli dáme. Pojď mi, tyjo, to asi nevíde, to nevíde. Už jsme skoro v půlce dráhy. 200, 210, 220, 230, 240, 250. Kámo, já teď nevím, kolik mělo to Lambo, já jsem tam viděl 254, že jsme teď jeli. Takže se switchneme ještě na to Lambo a zkusíme to ještě s tím Lambem jednou. Protože já si myslím, že ono to vyšlo úplně na stejnu. OK, dojedem si na začátek. Jako to Lambo rozhodně vypadá líp, co si budeme, jo? OK, tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Musím dávat pořádný pozor, ale fakt si tady ten rozjezd je jako hodně rychlejší, jo? Akorát, že ono to prostě u konce začne umírat, když to ten náš ten autobus, který je 220, 230, 240, 252. Tak ještě jeden pokus s Renaultem. Že to vypadá, že jsme to pokořili. OK, tak let's go, jdem na to. 3, 2, 1, teď. Ty vole. Takže 252 lomeno 3 máme s tím Lambem. 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250. Hej kámo, to je úplně stejný. Já bych to uznal. Když tak můžete napsat do komentářů, co na tom ještě poladit. A uděláme. Každopádně, jak jsem slíbil, jdem teď zkusit ten závod. Myslím si, že to byl tenhle. Jdem vyzkoušet naše auto.
jak si povede v tomhle závodu. S tím Bugatti jsme byli nejlíp třetí, tak schválně, jestli tohle auto na tom bude o něco líp. Ok, tady hodně ztratíme na startu určitě. Tak doufám, že se nám to podaří dohnat v průběhu závodu. Pak je to Bugatti strašně by držel na silnici, tak třeba se s tímhle pojede líp. Ale už se pomalu probojováváme do čela, což je skvělá zpráva, že s tím, no, nevím, jestli jsme na tom byli líp, s tím Bugatti nebyli. Tady to vezmu zleva, abych je zkusil je podjet, tady není tak prudká ta otáčka. Počkej, co dělá tenhle ten týpek už vepředu. Aha, ono tohle auto moc netotáčí. To vypadá, že bude muset hodně zatáček jezdit bokem, ale to nás bude strašně zdržovat s tímhle autem, podle mě. Blbý, že to je předokolka, no. Ale jsme druhý, na tohle místo jsme se s tím Bugatti ani nedostali. Já jsem si tady šance na win-win je. A tohle se vyplatilo. Jedu to hodně na sílu teda, jo. Nejedu to vůbec precizně. Ale myslím si, že taktika je to na sílu je drahá, co si budem. Nějaký profesionální závodní tým by klidně asi takovýhle Renault to zničil, ne? No i když on ten tuning by jedl stál dost, těžko říct. Bohužel nejsem profesionální jezdec, ale klidně bych si to někdy vyzkoušel. OK, easy zatáčka celkem. To bylo úplně čistý, bez bouračky, bez nárazu. Tady musím trošku zpomalit, tady vím, že mě to vyhazovalo, když jsem měl s tím Bugatti. Na 72% závodu, jo, tohle nepříjemná zatáčka, tady bychom mohli ztratit hodně vteřin. Ale dobrý. Pak tady ta zatáčka hodně vynášela a pak už to bylo dobrý. Jo, přesně tohle, o tom jsem mluvil. Takže já jsem na to dopředu připravený a stejně to nevytočím. OK, tudy. Oni nás dohání, ztrácíme čas asi. Přibrzdit, tady už to musí být na jistotu, už jeden do finiše, jo, tak tohle byl hezký průjezd. Tohle byl za mě fakt hezký průjezd. Já si myslím, že tohle nikdo neviděl. Tohle se zrovna jako všichni mrkli podle mě, takže... Ale tak tohle je win-win. Takže naše skvělý autíčko vyhrálo prostě tenhle závod, který jsme nemohli s tímhle Bugatti dát. OK lidi, díky, že jste se dívali na tohle video, nezapomeňte dorazit na stream, který je v tuhle hodinu, v tenhle den, pravděpodobně v ten den, co tohle video vyšlo. Koukněte se teď na obrazovku, tady to svítí, vidíte, tady v ten čas doražte na stream. Twitch je v popisku videa a do komentáře napište, jaký auto chcete, aby jsme takhle potunili dál. Díky a čus.